Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího let's playe ze hry Farming Simulator 2022. A jak už můžete vidět z náhledového obrázku, tak dneska bude nás čekat sklizeň brambor. To je jedna věc a druhá věc je, jak už můžete vidět tady vpravo, dole, nad, tak je autodrive, už je ke stažení, takže kdo ještě o tom neví, tak si to určitě stáhněte. Já s tím teď laboruji, snažím se prostě to nějakým způsobem nastavit, moc mi to nejde. Prostě nejsem úplně znalec toho autodrive, ale budu se o to nějakým způsobem se dneska o to pokusím, aby mi to nějak fungovalo. Já už jsem tady nějaký trasu nějakou nastavil, je dobrý, že tenhle autodrive na začátku hry, když prostě zapínáte hru, nebo když jste ji zapli poprvé s tím autodrivem, tak se vás to zeptalo, jako vždycky, jestli chcete automaticky skenovat a pole a silnice. A tady je dobrý, že já jsem to dal, to automatický, a ono to už vytvořilo samo trasy. Jo? Samo to vytvořilo trasy, co se týče silnic. Jo? A on to takhle ukáže, co se týče silnic, tak všechny ty trasy už jsou hotové. A já jsem si akorát dodělal, prostě tady vidíte to pole číslo 30, a potom jsem si dodělal, vlastně tady jsem to vozím prodávat do toho farmářského obchodu Jardy, říkám já, takže jsem to musel dodělat, jo, protože ta trasa vedla jenom tady okolo tohohle, okolo toho obchodu, pardon, kolem toho obchodu, ale já jsem si musel dodělat vlastně takhle tuhle trasu, takhle tady to objede a jede zpátky a zase se napojí na tu trasu a jede mi zpátky na to pole. Občas se mi stane, podívejte se, tady občas se mi stane, že mi prostě zabloudí, nevím, jak je to možný, ale pokud nakonec jakoby dorazí do toho cíle, tak je mi to asi jedno, jo, protože já jsem původně tu trasu chtěl udělat takhle, tady a tady nahoru a zase tudy zpátky, jo, a oni u mě jezdí takhle okolo. Je to asi jedno, jak mi jezdí, hlavně, aby se vrátil jakoby zpátky na to pole, jo. Takže tak, no. Mám dva odvozce, mám tady tohodle New Hollanda a pak mám John Deere a ještě by jsem chtěl Massey Ferguson, ale musím koupit vlek. Musím koupit vlek a ten vlek stojí, moment, ten vlek stojí, já bych koupil ještě asi jeden tenhle, stojí 50 tisíc, takže bych ho v klidu mohl koupit. Nebo ještě jsem přemýšlel tady o tomhle, o tomhletom. Tyhle už jsou moc veliký. Ne, já koupím ten samý Fliegel, koupíme ho, dojedeme pro něj. Jo, tady nevím, proč se mi to... Prostě nevím, co se stalo, ale prostě v tom obchodě mám najednou balík. Nevím, jak se mi to podařilo, nevím absolutně. Je u každého stroje, prostě cokoliv koupíte, tak je tam ten balík, je to nějaký bůhnutý. Doufám, že mi to nebude zlobit, ale zatím je to v pohodě tedy, no. Tak, já tam dám myšlenky, ne, ale dáme tam tyhlety. Jo, tyhlety tam dáme, koukám, že už je to přednastavený, tak to je super. Dáme rovnou koupit a dáme ještě třetího odvozce. Já tohle zatím naplním, kde je ten... Já ho doplním, protože má 76%. A pak ho pošleme a mezi tím si právě dojedeme pro toho třetího odvozce. Takhle mě to funguje skvěle, musím říct, ale nevím, jestli díky tomu, že to není course play, tak neumí, nebo to nemám, nebo to mám blbě nastavený, nevím, já musím počkat, až bude zase nějaký návod na YouTube, jak se to nastavuje, protože tady když dám vyzvednout a doručit, tak to nevím, proč je to červený, žádný, asi tam je něco špatně, nevím, asi tam mám něco špatně, když dám a když to dám znova, tak to tam není, že jo? Jo, je to tam. Aha, tak uvidíme. No, tak uvidíme.
Tak, má plný zásobník. Já se omlouvám, já tady jezdím přes pole samozřejmě, protože mám ho nebudu s ním vyjíždět. Takže já normálně takhle jedu přes pole, já vím, že se to nedělá, ale to já teď nevedím. Aspoň zastav. Pojedeme takhle spolu. Tak to doplníme do těch 100%. Já měl už tady odsaď najít právě tu trasu, takže teď by měl jet na pole, do obchodu by měl. Jo, a on to má takhle, dobrý. Jenom o to předměl. Tak, to jsem zvědavý, co bude tady dělat. Zatím to vypadá dobře, že se šteluje na tu naši trasu, co jsem mu nastavil. Ta trasa je kolem dokola, od celého pole, právě proto z důvodu, aby se mohl prostě v jakýmkoliv místě napojit, ale já jsem tam zahlíd, že nám tam stojí tenhle, tak s ním uhnem. No, tady máme tohohle John Deere ještě taky na odvoz, takže s ním takhle uhnem. Tak, uvidíme, jestli nám tam ten vysype. Zatím bychom se mohli ještě přepnout tady na toho Messiho. Jo, je to tady, nekoukejte na to, podle mě to úplně není správně, jak to má být. Jo, na to prosím vás nekoukejte. Hlavně, že mě to funguje, no. Tak, tady ho máme, odpojíme. Je to Messi, jo, je to Messi, já jsem tady. Tak. No, vidíte, že tady už ty trasy prostě jsou hotové. To je asi problém, je používá ten ta hra už od začátku. Používá tady ten autodrive, akorát, že to tam jako by nebylo napsaný, nebo jak by to řekl, jo. No, že to jsou originál trasy, tady to. Teď když mu dám vlastně háčko, jakoby H, jak dáváte tohleto, a dám mu vytvořit ten úkol a dám mu třeba jít do toho obchodu, tady, tak mu pojede prostě podle té trasy. Když to dám někam sem právě, takhle, takže už víme, jak to funguje, jo, a dám to. Tak on vlastně, vidíte, on prostě používá, ne, tak nepoužívá dokonce, pardon. A tady tohle zastavím, zastav to, ježišmarja, já to chci zastavit, no tak nic. Moment, já jsem to chtěl tady zastavit z důvodu, že vidím už tady chybu v té trase. Tak když už jsem tady, tak to i opravíme. My nemáme totiž Abriel doleva tady, nemáme tady vůbec žádný, jo, vidíte, může jet jenom. Proto asi oni občas taky jedou úplně nesmyslně, no. Ono to asi bude chtít ještě doladit, takže my to samozřejmě doladíme. Přidáme tady bod takhle. Teď to propojíme, tak. Můžeme i tak to můžeme propojit, to je asi jedno. Tak a takhle uděláme. Vždycky si hlavně dávejte, prosím vás, pozor na ty šipičky, jo, abyste to neměli opačně. Tak, no a teď by nám měl krásně dojet i do obchodu. Tam to taky uděláme si jako značku obchod, aby jsme pro příště už třeba z ZDR mohli jezdit do obchodu pro stroje. Tak, a teď tam vidíte, takhle jedu. Takže to je docela fajn, je to, nečekal jsem to takhle rychle, ten autograf tedy, to se musím přiznat. Takhle rychle určitě ne. Tak, no a tady bych právě udělal takovou, Tady bych to udělal. Dáme. Zapneme si nahrávání, pak to pospolujeme, jo. Takhle normálně, že vždycky by nám přijel sem. A stačí mi, když mi přijede sem, já už si ho samozřejmě potom. Tak, tady bychom dali bod. Dáme. Obchod, no, to asi stačí, nebo obchod se stroj, já nevím, psát se stroji, obchod se stroji, to by šlo. Jo, necháme to takhle. A jedeme dál, a ještě takhle před, jo, se musíme takhle, aby vyjel ven. Tak, zastavím, a teď to dopojím, jo. Tak, dopojíme.
jednostrannou, kdybychom rovnou chtěli třeba jet sem. Ne, byl by ta kamera vždycky, no. Ale takhle a takhle. A já myslím, že z toho samého bodu můžeme vyjet takhle. Doufám, že to tak funguje. Jo, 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 určitě to tak funguje. Takhle a ještě dáme jeden takhle sem. Tak zase otočíme kameru a zase propojíme. Tak. Ne, pardon. Musí to být právě, kdyby jsem to udělal opačně, tak ta šipka bude na druhou stranu a nebude to fungovat. Takže můžeme vyjet jak doleva, tak můžeme vyjet doprava a to samý uděláme. To samý uděláme tady, jo, takhle. Takhle, po tohle bodu, jo. Tak, moment, tady uděláme zase bod. Takhle bod, takhle bod. Zase pospojujem, tak, super. A dáme to až sem, takhle. A to máme zase, kdybychom chtěli jít k obchodu a tady samozřejmě jenom propojíme. Tady odsad sem. Tak, jo, ono to bylo za tím stromem. Ale to, no a mělo by to být, jo. Takže teď my bychom ho teoreticky mohli rovnou z tohohle obchodu, až zapřáhneme, poslat rovnou na to pole a měl by tam teoreticky dojet. Schválně. No, tak zapřáhneme. Tady dáme pole 30 a zkusíme se tam dojet. Kudy pojede, to už je jeho, to už vybírá sám, takže pojede tudy. Dobře. No. A funguje to a my už se prostě nemusíme vlastně o tohle starat. Tak tady už bude chtít naložit. Nevím, ještě se musím podívat, kde se nám toulá ten... Ten tam ještě nedojel? Ne, teď tam dojíždí. Aha, teď tam je. Moment, já se zkusím na něj přepnout. Jestli se mi to povede. Nepovede, tak se přepnu na to. Proč stojí? Proč stojí, co se děje? Projdem. No, obchod, no. Možná ještě mi napadlo, že tenhle bod musí trošku posunout. A teď, když to dáme, on popojede. Jo, už to funguje. Aha, tak on... Moment, ještě tady ho posunem potom. Nebo ne, jo, on byl moc, vidíte, že ten vlek byl moc... Zadu, že nemohl vysejpat. No ještě by to chtělo posunout. Tak až odjede. Bo ještě to tak. Moment, ještě by to chtělo posunout. Ještě by ho klidně posunul takhle. Jo, na to si taky dávejte pozor, prosím vás. Vždycky jakoby ten bod musíte mít tak, aby ten vlek byl na té výsypce, jo? Aby to samo vysejpalo. Jo? Nemůže ten bod mít tady. Tady to nebude fungovat, protože to ten vlek budete mít mimo úplně to, takže vždycky si dává pozor na ten bod, abyste ho měli. No jasný, teď mám, tak, super. Jsem mu teď musel pomoct, no. A teď by měl dojet sám opět na to pole. Tak, tenhle už nám tam jede, super. A tohle vysypem, tak, já se to tedy naplním, tak. A uvidíme. No a mělo by to teoreticky fungovat. Já doufám, že jo. Tak, super. No. Takže to jsou rambory. Já jsem ještě potom už na minulém tom let's play jsem ukazoval, že jsem si tady někde dole, tady, že jsem si udělal ten cukrovar. Takže já čekám, až bude cukr. Ten máme na poli. Moment, máme, kde máme cukr. Nebo cukrovou. Řepu máme na 1,30, ale ta ještě je zelená. Ale musím vám říct, že jsem udělal kravinu prostě. Jak můžete vidět, tak my už máme prostě prosinec. A pořád máme řepu, nemáme, jo, a takovýhle. Že já jsem udělal tu kravinu, že jak jsem vypnul tu sezónu, tohle už ne, dobrý, dojel jsem. Jo, já jsem, když jsem začal hru, tady ten save, tak jsem měl zaplou sezónu. Já jsem ji ve čtvrtce vypnul, protože jsem prostě to... Ne, nestíhal, no prostě jsem to vypnul. Jo, jenže
Já jsem to nevypnul, já jsem to totiž zastavil. Na to si taky dávejte, prosím vás, pozor, jo. Kde to je? Kde to je ten růst? Jo. Tady máte tu sezónu, jo. A já jsem tady jde totiž pozastaveno. Ano, jakože ji máte zaplou. Ne, jakože není vůbec. A pozastaveno. A já jsem si toho nevšiml. A já jsem to celou dobu měl pozastavený. A přetáčel jsem čas, ale plodiny jakoby se nehejbaly. Takže buď to musíte mít zaplý, anebo vyplý, jakože ne, jo. Takže to je taká chyba trochu teď. Už jsem dokonce přeuvažoval, že udělám nový save. Ale já už to tu mám docela rozehraný, mám tady ty krály, všecko, tak už se mi to nechce, tak ho prostě, ještě jsem potom asi vypnu i ten sníh, aby jsme ho tu neměli, rovnou to asi udělám. Jo, protože bude za chvíli leden a tam to budeme mít prostě všecky, jo, já tu mám ještě, ještě někde, co tu je za, tady jo, já mám pořád ještě třeba mám obilí, jo, a on bude leden, bude zapadaný sněhem to obilí, jo. Já nevím, jak to funguje tady, ale tak zkusíme, tohle funguje na jedničku, to je super. A hele, čeká na vlak, hezky udělal, jo aha, on se zase o závoru, ale dobrý no, tak a pustí ho ta závora nebo ne? Hele, pustilo to, tak je to dobrý. Akorát mi řekněte, kudy on jezdí, to je úplně šílený. Kde on je vůbec? Jako kde je ten vlak? Tady. On proč jede tudy? Proč prostě nevyjel tady odsaď a nejel dolů? Teď tam to trasu má? To mi nebudou za chvíli stačit ani tři odvozci, jako. Tady jede další teď. Jasný. Tak, teď by měl doleva, no, tak to zatím, to je dobrý. No a tady právě by měl jet doprava, ale on jezdí rovně. Což to by mi ještě nevadilo, ale proč jezdí zpátky, tudy? Tak to nechápu tedy. A přitom tam je ten výjezd, já jsem ho tam udělal, ten výjezd. Schválně ještě jenom kouknu, já se to, koukneme, jestli tenhle pojede opravdu nahoru. Ale já si myslím, že jo. Já si myslím, že jo, že pojede nahoru. No, teď by správně měl zahnout doprava. Jede nahoru. Tak to je špatný. A tenhle? Tenhle? Doufám, že aspoň pojede doleva, nebo kam pojede? On jede doprava. No to není normální. Přepni se na něj, to nejde? Jo, já jsme na něm. Počka, možná, já už vím, proč nejde doprava. Možná, já ještě tam nebude totiž trasa, já se omlouvám. Tam totiž to nebude udělané, tam to nebude, tak teď jsem se tady pěkně sekl. Já se omlouvám, ale já ho vypnul. Jo, vidíte, tady třeba tady ta trasa třeba není udělaná úplně nahoře, ale tady, já to schválně zkusím. Je tam! No tak tohle mi nejde vůbec do hlavy tedy, proč nejde normálně tady doprava? Je to tu udělaný? No a teď by si měl normálně dojet na pole, no. Tak, tudy. Tak to jsem z toho jelen. Což jako asi, jak říkám, je mi to asi jedno, kudy jezdí, hlavně, že se přijde, hlavně, že se vrátí. Tak, pokud se to naučím nějak trošku líp, než jako doposavať, tak si potom udělám všechny pole takhle, aby všechny fungovaly. Ještě musím udělat trasu z JZD, samozřejmě. Jo, já říkám, omlouvám si, že jezdím v tom poli, ale... No teď naplním. Kam bolí. Svůj ne, tak aspoň, no, počkej, když už to vysype, no. Asi nebude první. No, to se nebude. Ale já ho přesto prošlo, to je jedno, máme těch odvozců dost, takže ať jezdí. Tak. No, má 70%, to je dobrý.
Tak a teď bychom tak, tak jsme správně měli i tady odsad, takže akorát tenhle nemá nastaveno, tak a pole odchod, akorát tady dáváme vypad brambory. Jeď pryč, už tady se nejde. No, tak uvidíme. Tak, paráda. To krása. Jsem tady udělal výjezd z pole, jo, to jsem si všimli. Jsem tady udělal takový výjezd, protože tady nebyl, když jenom jezdí vedle. No, tak bychom to mohli rozšířit. Ale uděláme to jednoduše, ještě takhle dáme to, dáme výstavbu, dáme úprava, malování a dával jsem jim tam tuhle zem. A dáme Včko jakože kulatý. Tak já jim to tady trošičku zvětším. Takhle, oni jezdí přeci jenom jezdí. Takhle, to krásně zvětšíme ten. No, klidně tam může být dobět. Takhle to trochu ty trávy vůbec to nevadí. No a mají výjezd spole krásně. No, ještě se možná mohl, ale to je jedno, to už necháme být. Takže super. Zatím to funguje, kde se nás zase toulá tam ten. Ten by mě zajímal, kudy to oni berou. Kde je, tyjo, já musím... Jako kam jí... On jezdí furt dokola, ten trouba. Tenhle bude vyklápět sám, doufám. Tak, hele, sám jsem dal plachtu, super. Malinko tam najíždí. Tak, a měl by začít sám, doufám. Jo, paráda, takže to funguje, super. Sám vykládá. Akorát nevím, proč tady má nastaveno to jedničku. Že měl mít pořád okolo, jako ne? Tak, uvidíme, jestli se mu teď. Já doufám, že teď sám pojede na to pole. 30. 6800 jsme za to dostali. Sám se přepne. Asi ne. Jo, přepnul. No tak to je výborný. Opravdu, tak to je super. Tak to je super, že to funguje. Akorát on místo prostě teď, aby jel doprava, tak pojede doleva. Ne, a přitom trasa tam je, ne? Takže takhle, tady je to správně, správně. Jo, je to dobře, může jet doleva. Doprava, pardon, doprava. Jo, on jede doprava, on doleva ani nemůže. Tak, teď jede správně. Proč blbno? Kam to pak jezdí? Dobře, tak já to schválně takhle jenom projedeme to s ním, jakoby, jo. Jo. Projedeme to s ním, ale... No, proč tady zahýbáš? Není tam dole? Moment, já ho vypnu, moment. Tak jestli tam dole není něco špatně, jo? Ono prostě občas, když tam máte něco, nějakou chybu, tak to se to třeba snaží vůbec tu chybu. Ale tady by chyba neměla být, tady by normálně měla jít dobře, dole. No já si myslím, že prostě hledají nejkratší cestu domů. No prostě ne domů, ale do toho cíle samozřejmě. Tak, tady je to všechno v pořádku. Nechápu, proč nejde tu dílu. No, tady to je dobrý, pohoda. Pohoda. Tak, a tady, no. Teď bys tím neměl mít problém. To je v klidu, to tady může tudy vzít. Tady to už je originál, to je právě už nastavený originál. No a tady už by měl normálně dojet, tak já nevím co. Proč ty nechceš?
Chci, aby se na pole. Aha. Tak dobře, no. Proč? Tam něco, to nemůže nic chybět. Prostě teď nechce, jakože nemá trasu. Takže by tady někde fakt chybělo něco. To je možný. No, dobrá pohoda. No, i to je. No, až teď. Tak tam někde bude prostě chybička. Ježišmarja, tady je. Tady je zácpa. Tak moment, to se musí vysvobodit tady. Počkej, tohleme si ho. Ty jsi naložený, takže ty jeď do obchodu. Tak. Ty jeď pryč. Mu tam bude vadit? Ne, nebude. Vyhni se, tam ti nic nevadí. Tak. Tak to nevím. Ale jo, hele, nebudu se v tom strutat. Hlavně, že to facha. Oni to sice objíždí přes široký kraj. Jezdí prostě tudy. Nevím, možná ještě, že si nejezdí tudy až. Ne, vlastně, pravda. Oni jedou tudy a pak jedou tudy, takhle. A teď nevím, jestli pak jedu takhle zpátky domů. No, hele, nebudu to úplně studovat, hlavně, že to funguje. No, tak to bylo vedle. Původně jsem to chtěl dělat tak, že tady budu dělat hromady. Na tom poli, ty gambor. A pak vememe takový ten stroj, takový ten dopravní. Myslím, že co to je, protože to na první. A že bych sem koupil nějaký kamion, nebo pronajal jenom, na najmu, protože tohleto mašinu máme taky jenom pronajmutou. No, a nechci kupovat. Takže jsem domyslel takhle, že to právě uděláme. S tím takovým tím dopravníkem, jestli to tu je, ale myslím, že u 19 to bylo, tak to bude taky určitě. Tak, máme 80. Ano, to nenaplní celý, máme. To je velký ty. A proč mi to teď ukazuje? No já chci... Zase je problém. A proč je problém? Že jako není 100% možná. A možná proto. Možná proto. Počkat. Mě to jenom zajímá, jo? Že když ho doplním na 100%, jestli hned pojede do obchodu, jestli se mu tam ukáže. Ježiš, ten je daleko. No tak mezi tím ukážeme, co jsem to měl na mysli. Ne, jestli to tady řepná technologie. To je ono, asi ne. Tento stroj sbírá cukru, řepu ze země a přesouvá ji na vlečku. Tak to je ono, to je ten s tím dopravníkem. Akorát to je na cukrovou řepu a brambory u toho nefungují. Počkat, brambory. Ne, tak u brambor to asi nejde. A to je vyvoráváč, to je sečka tohle. Jo, nebo sázečka, ono to sází, jo, sázečka. Ale sečka a sázečka je rozdíl. Takže ono to jde jenom u té řepy asi. Nebo možná by to asi, počkat, nedá se podívat na to, jestli to funguje ještě na brambory. Ne, evidentně to funguje jenom na řepu. To by to tam asi bylo, že jo? Jestli
Jestli to je ono, ten, ta ikonka. Jo, je to ona, ta ikonka. A jiný dapravníkový tu nejsou. Ono by to možná šlo i udělat jiným způsobem. Možná. Počkat, kde jsou ty dopravní? Tady. No jasný, takhle by to šlo. Ano. Tímhle tím způsobem. A pak přes tyhle ty pásy nějak. Nebo přes tohle. Tohle jsem nikdy neskoušel ani v 19. snad. Jo. Bo snad možná jedno jedinkrát, ale... Dopravníkové pásy představují alternativní způsob nakládání tvých vleček a přívěsů. A tohle je naplněním tohoto stroje bramborami nebo cukrovou řepou vytvoříš úhledné zaoblené... Jo, to je na palety, jako jo. Které lze prodat. To je jako na palety, já myslím, že to je právě... Tak to s tou řepou schválně zkusíme. Z příště, až bude to, tak schválně zkusíme tenhle ten stroj. Jo? Budeme normálně dělat. Budeme normálně dělat kopice na poli a pak přijedeme s tímhle strojem, koupíme nějaký kamion, který nám to bude odvážet. A je vidět, že to funguje, protože příjem ze sklizně je 8 tisíc, takže krásně dojel. Ano, krásně dojel a teď je otázka, jestli se vrátí. A jede sám, tak je to v pohodě, tak je to super. Pak je to dobrý. Akorát, a hele, ať se jede kudy chce, je mi to jedno, hlavně, že se vrátí. Tak, a teď ještě vyzkoušíme tady to. Možná to tam je nastavený, že to musí být 100%. Jo. Když tak to pak změníme na, teď máme 84, tak jsme to změnili na 83%. Takže už by jako mohlo jezdit vysypat při 83%. On asi nechce najít obchod kvůli tomu, že není plné. No, jestli to takhle chápu, to je, aspoň si to vyzkouším, aspoň si z toho dokážu pochopit, jo, ty, jak to funguje. Já to úplně neumím. Tak teď, když máčknu, tak teď, když pojede, ne. Ne, to jsem ho přepnul. Nevím, proč jde tudy zase. Ježiš to. No tak jeď kudy chceš. Ježiš Maria. No dobrý, tak tohle se stát může samozřejmě. S tím se musí počítat. S tím se musí počítat, že se tady zase. Ale zase se tady moc hezky. Ale nevadí, já mu to posunu. Je dobrý, u tohohle autodrive je super na tom. To třeba nevím, jestli to má Cruise Play, ale u tohle autodrive je super to, že když vám se takhle někde sekne, tak vy prostě to vemete a takhle to krásně mu posunete. Tím mu děláte to, aby se už neseknul. Jo, takhle krásně, může být ještě víc. A tady ten bod posuneme taky. No a ještě tenhle posunem. To je na tomto superový, to se mi na tom hrozně líbí. Tak, a tam bychom posunuli, aby se už vrátil. Tak, no a teď už si myslím, že se mu to nestane. Tak, my se tady musíme akorát napojit na správnou, jsme na správné, jsme, a teď zkusit tady na pole. Tak, dobrý. Vyřeší, no, problém vyřešen. Tady máme jahody, ale ty teď nechám být. Se prostě dneska věnujeme. Prostě dneska bude hold ten celý díl. Bude o to. Tady nevím, tady je taky něco nastavit out no on good drive, takže to možná by taky šlo. Dovod o dosce přijde na první, dovod o dosce je, nebo ježišmarja, těma já nevím. Ale zkusíme to schválně, jestli bude něco dělat. Schválně zkusíme. Tady je ne, tak dáme novou propozice. Ano. Škoda, že to jako... Zavol, prostě se při naplní 60%, což to je v pohodě. Zkusíme to. Ale nevím, jestli on to asi neumí tady, já nevím. Já jsem si přiznal, že s tímhle sám já nevím.
vyhledávat cestu na poli. Pouze žádný asi, ne? To kombajnu asi nic. Nevím, já fakt tohle to neumím s tím. Co tam psali? Kdo tady? Dražišmarja to. Počkej. Ne. Vůbec. A tohle taky ne. Přeci nechci, že by se to tam odpravovalo. Ne. To asi ano. A plachtování ne. Ale nevím, proč je to tady u kombajnu, ne? Spíš asi bude auto, jakože auto a jakože kombajn, jenom tady prostě kombajn, pak je jakoby, zobrazení trasy, to je jakoby pro vás, protože tam ten člověk, jasný, už tomu rozumím, tady je na auto nastavení, tady je na kombajn a tady jako pro vás, že si chceš značky vidět, jestli chceš jo, na zobrazení trasy nad úrovní, takže si to chceš nad nebo pod, jasný, jasný, ale zvuk, jasný. Tady je silové brázdy, čeká, body nechceme spojovat, mzdy můžeme, do toho kolize můžeme. Už vás adresář, tady nevím, co je, o tomu tak vůbec nerozumím. To je ten adresář, co mám tady uložený, nevím, jestli se to změní. Nevím, tady to radši, hele, já to radši dávat nebudu, nevím, fakt to já tohle neumím, nevím. No, a teď jako, že by si sám zavolal, to se mi moc nechce věřit, protože tady je určitě žádný řidič, no, to je jediný, co. To nevadí, já se snadno dojedu sám, hele. Snadno dojedu sám, tam to nakonec. To bude zase kolem tý necelý hodinky, ani ne hodinku, žádné, máme 40 minut, čtvrtý zhruba 10 minut. Hele, ale něco nám pěkně ubývá peníze. Ne, přibývají, pardon, přebývají, už je tam. Já jsem se teď blbě kouknul. Dobrý, super, takže bude příjem ze sklizně. Ten už tam konečně dorazil. A kde ten třetí? Já se musím podívat, já se musím zkontrolovat, kde jsou. Bejci. Si jezdí jak chtějí. Tak, naplníme. Už máme čtvrtkou, možná už víc, jak to máme půlku pole hotový. To je docela rychle, ale 10 000, skoro 11 000, super. To je docela fajn. No jasný, to je nějaký ten pronájem a provoz a potom tak. Máme to, no a jdeme, mačkeme, tohle 30. Tak, ten teď vysypal, jede zpátky, super. A tenhle, kde se nám, kde ten ještě nedorazil, jako. Jo, ale už je u pole, dobrý. Dobrý. Ještě by bylo dobrý, kdyby si uměl ten kombajn zavolat. On to asi umí, on to, ale já to neumím nastavit, no. A jestli někdo se dívá, kdo tomu rozumí, jestli třeba neudělá taky nějaký tutoriál, aby člověk takhle, co to nezná, tak věděl. Tady vůbec nechápu, jestli to mám dobře, ale jak říkám, dokud mi to funguje, tak to nebudu měnit. No. No, teď mu to bude překážet, takže já musím stejně vypnout. A tady on jako... Ne, to nechceme. Vyjezd pole, výchozí, to asi ho.
Vyhledávat. A je dobrý, takhle, a ještě super, ještě hrozně super, že to je v češtině tady ten autodrive. To strašně chválím. No, protože to podle mě taky hrozně pomůže jako lidem, jo. I když třeba ne úplně. No tady, já nevím, proč se mi to furt vypíná, tady prostě, nevím. Ani... Ne, tady mi to prostě... Tady to píše a tady mi to zrovna nenapíše. Co bych potřeboval vědět. Proč? Já nevím, když je to červený, že to asi nefunguje, nebo co, ne? Já si myslím, že to tak je, že když je to červený, takže to nefunguje, protože to je blbě, že tam prostě něco je špatně. Proto i u toho kombajnu je to tam. Nevím, třeba mi poradíte v chatu potom pod videem. Určitě budu rád, když poradíte. A nebo naopak, když třeba už se najde nějaký zase, jako je třeba Tomáš Krejcak a udělá nějaký krásný tutoriál na to, jak to právě správně nastavit. Ale já si možná myslím, že to ještě nefunguje, protože není ten kurzplay, jo? Nevím, jestli to... Já fakt nevím, jestli to dokáže fungovat samo, anebo k tomu prostě ten kurzplay potřebuje. Nevím. Jako když jsem viděl ty videa na 19, tak tam vždycky ukazovali i z kurzplayu. Takže fakt nevím. Já to se musím přiznat, že se v tomhle úplně tápu, že to vůbec netápu. No, že jsem rád, že to dokážu takhle nastavit jenom a to, že mi to sám odveze. No. Už to je pro mě super. A vysype. A přijede zpátky. Jo, takže to je pro mě úplně neskutečné. No, to má 50%, tak to ještě počkáme. Tak taká na strany, no, někam. Tak. Na tom nepřekáže, jo? Doufám, že se o něj nezasekne. Dobrý. Tak, koukneme na ty kluky, jestli jezdí. Tenhle jde vysypat. Tenhle pojede doprava, doleva. Nechápu, protože vlastně nejede doprava. Ne, jede doleva. Ale tak ať jede, to je jedno. Jinak na farmě je jediná změna od minulé. A to je, že jsem sem přidal prasata. Jo. Tady jsem ještě takhle dal prasata. Máme tam krmivo, je tam 18 000 zdraví, močovka 18, slámu, ještě potom bychom jim tam mohli dát slámu. Ty máme havaděj. Jo, tenhle jde vysypat, takže ještě potom tam dám slámu. Jo. Tady jsou ty výrobní. Jo, takže už máme obilný mlýn. Tam nám chybí všecko. Koukám, tak ten nepracuje. Tam by sem... Máme něco v sile, Máme, tady máme oves. Tyhle to tam můžeme navozit. A potom máme mlíko, hele už konečně máme mlíko. My jsme mohli do krámu taky už něco navést. No, tak příště slámu, ty máme opravdu hodně. Nafty máme 10, to pak můžeme naplnit nějaký traktor. Mrvu, takže hnůj už máme taky docela, no docela, no máme 50 tisíc, což to jako nic není. A močůvku máme 26 tisíc, no. Takže zatím to jako není úplně slavný, jo. Tady zatím nemáme nic, brambory, já nevím, ty brambory dají se dát do sila, nevíte, náhodou. Ale měli by, ne? Můžeme to zkusit. Můžeme zkusit jedno tohle auto. Hele, já ho vypnu. Zkusíme jedno tohle auto. A ještě než ho zkusíme naplnit. Já tohle odpojím. Uděláme si sem trasu. A vyhnám se jezdit ty traktory, jo.
Takže uděláme takhle. Zatneme. Uděláme jednu. Nebo ne, já jsem tam chtěl. A to je jedno. Už to udělám takhle. Já jsem tam mohl udělat tu obou stranu. A to je jedno. Tak, tady pojede. Tady dáme bod. Pojede. Ne, nechci. Ne, nechci. Tak, taky takhle. Takhle a ty takhle. Tak, super. Jede, tak. Ne, ježiš, co jsem udělal, ne. Takhle. No. Tak, dobrý. Jo, tak to je jedno, že jich tady bude víc. Tak, tady dáme značku a dáme tam je ZD. Tak, to je ono. Super. Ty bychom mohli i spojit, že jo? Tak, jo. Co to je? Ježíš, ono to umí i couvat. Oh, to jsem nevěděl. Ty jo, já to mám. To se. A, zase nová věc. Vidíte? No, a to teď smažu. Už to viděl, to mají, jo. Teď. Vždycky musíte si, jo, aby jste si nesmazali. Vždycky se musí, tahle ta čárka je, vždycky musí být tam na tom bodě, který chcete smazat a dáte tady to. Jo. Třeba to někomu fakt pomůže, jo, já ty moje. To jsou jenom moje prostě, jakoby, co jsem postřehnul, jo. Není to žádný, neberte to žádný jako návody, prostě to je jenom tak, co jsem se tak jako já dokázal sám naučit, jo. No, určitě to neberte jako žádný tutoriál, jo. To určitě ne. To prosím vás, tak počkat. Tady vaset sem, tady vaset sem. A ještě potřebujeme, protože samozřejmě, nevím, co jsem tady dělal, protože bude potřeba jíždět i na druhou stranu. Ne, špatně. Tak. Jo, protože samozřejmě musíte vyjíždět jak tam, tak se musí vyjíždět sem, že jo. Takže potřebujete. To můžu klidně dát ještě tam bod. Jo, ještě tu bod. Tak. A to je vyjet sem. A ještě potřebujeme zajet sem. Takže ještě tady. Tak. Tak. No, super, a máme to, jo. A prostě teď, až naplníme tu řepu, ještě řepu, ty brambory, tak ho pošlu rovnou do JZD a nemusím prostě sem s ním jet. No, teď, kde ho mám? Tohodle třeba, jo, až naplníme, kde je ten stroj, tamhle. A nebo naplníme tohodle, ne, když už je naplněný. A já to zkusím, jestli to půjde do sila nasypat. Že bychom si udělali nějakou zásku pro ty prasata. Ale nejsem si jistý, jestli to půjde do sila. Snad jo. Tak já ho nechám otočit. Necháme ho otočit. Tam pod ní najedem. A nebudu mu dávat tady to, ale dám mu rovnou takhle trasu. Tak, takhle. A dám mu to jezede. Tak, super. No a on by měl prostě dojet. Tam na tu naši značku JZD. Tam už ho potom zkusím sám normálně vysypat do sily. Jestli to jde, já právě asi nejsem jistý. Ale mělo by to teoreticky, protože to silově je multifunkční, nebo není? Uvidíme, až tam dojde. Když ne, tak ho pošlem do krámu. Do toho. No, do toho obchodu. Kolík.
kupu, nebo co to je, obchod, ale je to obchod, no, to, tak 100%, no a to dáme, ne? Jo, jede, jede, ono mu to trvalo, protože on chce jet zase tudy, já nevím, proč čárka se nepřekne. Počkat, tak teď jsem smohl, jo, dobře. Tak, teď jeď. Teď by mohl jet, ne? Tak, už jede sám. Uvidíme, jestli tam dojede. Na to si ještě počkáme, ale tím to zase asi pro dnešek zase uzavřem. Tak, co teď bude dělat? Maďáry. Jo, jede dobře. Dobrý. Tenhle maká, ten má 50% a tenhle nám jede prázdný, jede zpátky na pole. Sice opět zase jede úplně nesmyslnou cestou, ale jak říkám, nechávám to být, hlavně, že dojede. Jo. Tady možná jestli bylo... Tady se občas seknu o tu lampu, ale teď ne, je to v pohodě, super. No, tak jo, to je dobrý. A ah, ten už tamhle mastí vzadu. jako je to dobrý, super. Ale štve mě to, že jsem si to... Ale teď jsem to vypnul. Že jsem si... Prostě tohle to nepohlídalo, že jsem tu sezónu, že jsem tam místo, abych to vypnul, tak jsem to pozastavil. A já furt, že mi nerostou pole, ne, pořád jsem se divil, že mi nerostou pole, no a ono to bylo pozastavené. Tak to jo. Tak co, kolik tam máš? Se tam podívat k němu. A jsem si všimnul, když jsem se přepínal, takže u toho druhého kombajnu je to červený. Podle mě opravdu to si myslím, jo, je to fakt moje domněnka, že k tomu potřebuje ten kus play, aby ho zavolal. Protože když se přepnu tady na ten kombajn, tak je to červený. A když se přepnu tady na ten kombajn, tak je to taky červený. Prostě si myslím, že to zatím neumí. Nevím. Já bohužel neumím anglicky, to nemám. Já jako kdyby jsem se to dal do překladače, tak to přeložím, ale tak to z hlavy prostě nevím. Tak zase pojedu přes pole, ale já vím, že mi to proběhnete. Budu ho tady vypínat a pomůžete to s tím. Pojďte, randulky. Hele, to ještě to také upozorní. Tak to je dobrý. No vydá, a jsi tady. Ty jo, dobře. Dobře to upozornilo. A je to se zvukem. Já jsem si nevšiml, jestli v těch 19 tam byl taky zvuk. Jestli se to tam dalo zapnout, nevím. Jsem si fakt nevšiml. Tak, tam pěkně, zkusíme tam najet. No, snad to bude fungovat. Nevím. Si udělal nějakou zásobičku. Asi evidentně to nefunguje. Aha. Ponia. Tyjo, proč nefunguješ? Ke skladování plodí 400 tisíc. Jakože to ne, to by byl plný.
Jakože už by tam bylo 400 tisíc, to je blbost. To není, tady máte 40, máte 100. Ty, ono to bude. Ono to možná bude plný, proto to tam nechce jít. No jasný, ne. Co myslíte? Počkat, to se to spočítat dá. To je 370. Tady je, dejme tomu 40, tak to je 100, tak to je 407. No, tak to možná, a nakolik, že to je to silo? Ono je možná plný, to silo. Tady jestli jsem... Kolik je to silo? To mám tohle první. Na 400. Na 500. Ty, jak já mám. Asi tohle. Takže na 500 mám. Tak to by se to tam ještě... Mělo vejít. A když dám další, ještě jedno. Sem třeba. Já teď nevím, jestli ty brambory tam můžou být. A nebo mi to nechce vzít jenom kvůli tomu. A jo, počkat, já jsem to chtěl otočit. Takže bychom dali ještě takhle silo sem. Co? To by asi nevadilo, ne? Zkusíme to, jestli fakt nejsou... No, počkat, já to chci mít přes... Tak. Takhle bych to nechal. Jo, nedostatek peněz. Ajajajaj. A co když koupím ještě tohle malý? Nedostatek peněz. Nedostatek peněz. To si trhněte na hluky. A určitě to tak je. No nic jiného na brambory neexistuje. Sedm set devadesát, jo, tady je toho víc, ale to je s tím vlakem, to já nechci. No ne, vozíme to dobře. Ale... A ne, buď to takhle, buď to sem neveme, anebo je plný silo. A můžeme si ještě tady půjčit nějakou prachu, prašulu, nemůžeme si už moc půjčit. Že bychom koupili ještě to, já nevím kolik stojí, počkat, se jsem měl nejdřív podívat kolik stojí, jo. Já bych chtěl tohle, 140, ale to už bych mohl mít, ne, no. Tak já ho zkusím postavit, já aspoň, hele, zase aspoň na to přijdu, jo. Tam. Tak a ještě když jsme rovnou tady dáme upravit malování, doufám, že ty stromy tady budou pryč dát. Je, oni asi nepůjdou dát pryč. To prkínka, já budu muset ukácet, já jsem takový, jsem to mohl posunout trošku. No jo, když je blbá hlava. No tak já je pokácím. Tady to takhle. Tak. Doufám, že se tam teď vejdu aspoň. No. Já je pak pokrácím ty stromy. Nevejdu, já se tam nevejdu. Vejdu. Ale máme to asi stejně. Ne. Tohle je nas. Tak, a teď jsem se seknul úplně a jsem hotový. Pojď, ty to dáš. Nedáš. Dobře, tak ještě pustí takhle. Ne, ty. Pitomý stromy prostě, pitomý stromy, že jsem to neposunul. Že jsem to neposunul. Vemu motorovku a půjdu. Mě tady štvá nebudu. Ach jo, ach jo, ach jo, omlouvám se. Omlouvám se, ale prostě... Chci zkusit prostě... Ale
ono to tím není. Tak já nevím, kam s těma bramborama, ty si prostě nedají udělat zásoba, nebo ví to někdo? Hele, kdyby to někdo... Mám se zase otlovej. Hele, kdo to vydržel až sem nakonec, prosím vás? Tak když tak mi prosím odporete do chatu. Kam s těma bramborama, kdybych je chtěl, když je budu chtít, abych je měl tady. Abych je měl tady, v těch zásobách, tak co mám udělat? Jo. Měně si jako koupit tu sípku a pak to tam budu mít, ne? Jestli to tak je. Je to tak možný? Jo, schválně, jestli, jak říkám, hele, kdo se z vás dokoukal až nakonec, prosím vás, tak mi poraďte, kam. Když chci udělat zásoby, aby se mi tady objevily prostě ty čísla, nějaký ty litry, tak kam to mám nasypat, nebo co s tím mám udělat? No, protože evidentně silo nefunguje, a ještě jsem si to tady takhle udělal blbě. To silo možná posunu ho potom. Tak. Já to tady nechám. Takže co na tom? Tenhle je na tom dobrý. Tenhle je stavený. Jsem mu dával, aby nedával tu plachtu a on ji stejně dával. Jo, aha, tady je. No, tak tady ne, nechceme použít. Nechci, aby si dával plachtu. A ten další je kde? Ten je tady. Ten má... Ten už je naplný. Takže ještě naplníme. No a to pro dnešek bude všechno. A já budu strašně rád, když mi poradíte tam s těma bramborama, abych si je mohl uložit. Protože když je dám k těm prasatům, tak to nic nedělá, jo, tady, tady máte silo, já už je tu mám, jo, tady mám krmivo 18 000, tak to už mám, jo? Ale já bych to chtěl mít tady, tady bych to chtěl mít, tak kam s tím? Tak, naplníme. No, ale popojili jsme pěkně s tím polem. Tak jo, tak to naplníme. Ale ne, tak to zrušit. Mám šup, tak to. No, a z dnešní let's play to asi to všechno. Super, že funguje právě ten cosplay, ten autodrive. Když v mém podání je to prostě takový nemoc, jako že byste si z toho něco vzali. Ale já jsem rád, že mi to aspoň na půl, na polovinu funguje. Jo? Já vím, že třeba budete mít jakoby snahu mi pomoct, ale já to stejně moc nechápu, ten autodrive, jak se to dělá. Já si zkusím pomoct, počkat na nějaký, jestli budou nějaký tutoriály na YouTube. Takže jo, lidičky moje, já říkám, pro dnešek to je všechno, já doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak mi dejte nějak vědět, aby věděli, jestli mám pokračovat dál. A s těma bramborama bych byl moc rád, kdybyste mi trošku poradili, kdo jste se dokoukal až do konce, takže ještě naposled zopakuju. Jak to udělám tak, abych jsem měl tady ty brambory tady v tomhletom. Jo, jestli si musím koupit tady nějakou tu sípku a tam si to nasypat, pak se mi to bude objevovat. A nebo prostě nějaký jiný způsob, nevím, nemůžu na to přijít. Takže to bych vám moc rád, kdybyste mi poradili. No, a jinak se mějte moc hezky a uvidíme se zase u dalšího Let's Play. Díky moc a ahoj.